Čus lidi, vítejte u dalšího videa a dneska si ukážeme, jak používat a counterovat bety. Takže bez dalšího zdržování, jdeme rovnou na to. Beti jsou common kartou, která stojí pouze 2 elixíry. Mají naprosto stejný damage a život jako skeletoni, takže se ani nedokáží dostat k taverce. Oproti minionům mají menší dosah o jednu kostičku, takže musí útočit z velké blízkosti, což snižuje jejich účinnost. Oproti skeletonům jsou ale 4 a mají velkou rychlost, takže dokáže některé jednotky zabít mnohem rychleji. Na to, že mají malý damage, si dokáží poradit i s jednotkami s mnoha životy velice dobře. Dokonce ani Valkyra nebo Minipeka nebudou mít žádnou šanci, pokud budou sami. Problém betům nedělá ani láva, ačkoliv má hodně života. Beti si dokážou postarat i o většinu jejich papů. Láva ale nikdy nechodí samotná. V tom případě je mít dobré něco, čím odvedete pozornost jednotek, které by vaše bety mohly zabít. Nebojte se bety použít ani na counter golema. Musíte si ale připravit něco, zabije golemajty, protože výbuch golema zabije bety. Proti Sparky mu je to těsné, ale beti ho dokáží skántrovat. Je lepší mít ale nějakou záložní jednotku na counter, protože oponent může vaše bety jednoduše zapnout. U některých jednotek si musíte dávat pozor hlavně na to, kam je pokládáte. Například pokud proti vám jde Hog a vy na něj položíte své bety, Hog dá 2 hity. Pokud ale bety položíte doprostřed cesty, Hog dá jen 1 hit, protože ho beti nebudou muset honit. Nebo když proti vám půjde Elektrovizár, hoďte bety před svoji taverku, těsně potom, co přejde most. V tom případě pak nedá ani jeden hit. Proti Fire Spiritům je vždy lepší hodit bety přímo na ně, než se je pokusit někam táhnout. Hrozí pak, že jeden Fire Spirit přežije a ubere přes 200 damage vaší taverce. Špičkové načasování potřebujete i při counterování Executionera. Ačkoliv se to zdá nemožné, je tu možnost, jak Executioner counterovat jen se 2 bety, a to tak, že je položíte na kostičku za něj. U Baby Draka se zase snažte bety položit přesně okolo něj, pak dá jen jeden hit taverce. Při counterování Nightwitchky musíte zautočit hned potom, co vaše taverka zabije její netopíry. Pokud se vám to podaří, Nightwitchka nedá ani jeden hit. Jak counterovat bety? No jak jste si asi všimli, na counter betu nepotřebujete ani zap, protože k taverce jednoduše nedoletí. Můžeme si ale povědět, jak counterovat některá komba. Například Ice Golem, Bats a Graveyard combo můžete jednoduše skantrovat Elektrovizardem a Poisonem. Nebo pokud proti vám půjde velké láva combo, Executioner a Tornado jsou nejlepším kantrem. Nebo třeba Hoga a Betty můžete skantrovat s Karmou a Zapem. Myslím si, že ale některá komba jsou tak jednoduchá, že to dokážete vymyslet sami a je zbytečné vám to ukazovat něco, co dávno víte. Nějaké ty tipy na závěr. Betty se určitě hodí do komba s Minerem, protože společně dokáží zničit celou taverku. Nebo pokud hrajete obra, bety můžete použít jako dočasný štít před Infernem. Společně se Zapem pak Inferno neubere Giantovi žádné životy. Tak jo, to byl konec tohoto videa. Já doufám, že se vám líbilo a pokud vám aspoň trochu pomohlo, můžete dát dole like nebo odběr. Pokud byste měli nějaký nápad na jiný video, co chtěl dotočit, pište to dolů do komentáře. Každopádně tohle bude dneska opravdu všechno a uvidíme se zase někdy jindy. Jo a málem bych zapomněl poděkovat za pomoc při natáčení Márovi Škvárovi, Dandarovi a Oberusedovi, který má taky kanál, ale bohužel netočí Clash Royale, ale i tak se na něj můžete podívat. Každopádně tohle bude opravdu všechno a zatím čus.